Tak, dobrý den, já bych vás chtěl přivítat tady na naší místní akci, která se jmenuje Z pohádky do pohádky. Připravilo to pro vás Sdružení rodičů při mateřské škole v Nepláchovici. Je to taková parta nadšenců a šílenců, kteří vlastně pro naše děti vymýšlí a organizují tady tyhle ty akce. Tohle je vlastně naše největší akce. Bývá tady nejvíc dětí, dneska se jich tady sešlo kolem 210. Jste na stanovišti kosmické pošty. Zde jsou první naši zákazníci. Musí si napsat na dopis své jméno, adresu, pak musí přejít Mlečnou dráhu, která je tam krásná, co nám tady namalovali děti, a musí jít na místo, kde se nám rozotekly malé planetky, a vrátit je zpátky k jejich maminkám. Tam dostanou známku na dopis a až mají známku, jdou k poště, kde máme poštovní schránku, dají si razítko, hodí dopis do poštovní schránky a jdou na další trasu. Přejeme jim šťastnou cestu. Tak tady jste na lodi Pirátů z Karibiku a tady děti mají za úkol trefit piráta, toho nejškrečího piráta, naplnit naši truhlu. A? Co ještě mají udělat? Přejít naši palubu suchou. Ručičku, tak. Půjdeš na loď, kde spojíš do lodi? Jaké kormidlo? Kormidlo může jít. Pojď nahoru. Takže je to tu hezké a hodně se mi to líbí. Mají tu kormidlo. Tady na té mojí zahrádce pro kuchaře. Každý, abyste našli tři šmourůvky. Tak pojďte, jestli umíte počítat a víte, jak vypadá modrá šmourůvka. Takhle dejte modrou, a počítejte. Modré kuličky. Já tam modrou, jo? Tří modrou. Na začátku si Gargamel se šmoulama dohodli, že udělají pro šmouly kelímky z papíru, to vymyslel Kouma. A potom tady prolezou těžkým lesem po takové úzké cestičce a dostanou se až ke mně, kde já jim nechám nazbírat šmourůvky. A pak z nich vaří náš kuchář výbornou šmoulí limonádu. Tak dobrý, tady si vytěžte bombu. Vyberte si koloběžku a jeďte po šipkách nebo mimo šipky, mi to je jedno. Tak děcka přicházají, odcházají. Stanoviště Honza Malým Králem tady je, to je moje máma a já jsem Honza, no. Nejste některá z vás volna? Bo já se té mami nemůžu zbavit. Takže my jsme tady Alenka v Říši divu a Za zrcadlem a tam v té pohádce hrála Zlá královna kroket s plameňáky, takže my jsme ochránci zvířat, tak nebudeme hrát s plameňáky, ale hrajeme kroket s paličkami. Takže děti musí ťuknout kuličku přes branky a tím splní úkol. Můžeš. Tak, dneska jsme se sešli z pohádky do pohádky a tady je akce Maková panenka a Motýl Emanuel a děti, kteří mají za úkol, když se trefí dle svých možností naházet balonky do velkého kbelíku a pak nám tady nakreslí květinku, aby se nám to tady trošičku rozveselilo. Tak, dobrý den, milí rodičové. Vás tady vítáme na stanovišti Na Vlásku. Máme tady princeznu Lociku a plníme tady jednoduché úkoly. Děti tady mají zakletého chameleona. Tady vám ho ukážu, pojďte se podívat. A hledají od něho klíček. Klíček tady mám schovaný. Takže děti, když najdou klíček, vezmou zakletého chameleona a nesou ho do věže. A potom si tady koužou a šplhají po laně. Když splní všechny úkoly, mají vyhráno a můžou pokračovat na další stanoviště. Že ty tam nemůžeš jít sám, ty zase nechceš jít sám. Je to stanoviště Kráska a zvíře a plní tady děti různé úkoly. Poznávají rostliny, ale například heřmánek nebo vítrocel, anebo tady máme schované určité ingredience. Ano, pod podklíčkou, ať to druzí nevidí. Já musím se já pochválit, nevypadám já věru zle, zkrátka synek jak magnet.
Stanoviště Mrazík, plní děti, plní úkoly, že sednou si na sáně, tatínek je tlačí, já to jenom tady trošku diriguju, řídím, jo, a jinak je to super všechno. Na poprvé ty děti to zvládají, jak kdyby už to někdy jezdili tady na dědině. Tebe ať postojí zády k lesu. To je nejmín 200 let starý kožuch. Ale kutepný. Tak, máš sáňky, sami jedou, sami řídí, za našem putě dovezou. Děkuji ti, babice. A kdo jede se? Děkuji. Takže máme stanoviště u vodníka tady. A děti nám plní úkoly. Poznávají ryby. Máme tam i raky. A plní nám hrničky dušičkami. Může být. Jasný. Tak kam ho mám dát, ukáž. Dnešní jace je úplně super, je to pěkné, jako povedlo se jim to. Počasí přeje, je to paráda. A kdo zná tu pohádku o červené karpě? Jo, znáš ji? A jak se teda ptáme té babičky nebo toho vlka? Víš, budeš to vědět? Takže jste na stanovišti v pohádce o červené karkulce, děti plní tyto úkoly, házejí balonky do studny a hážou šipky na terč. To nevadí. No. A ještě jsem nebyl u loupežníku a už jsem byl u všeho jinak. Ale bylo to moc pěkné. Tak, kdo ještě háže? To nejde. No, je to stanoviště loupežníků a děti to mají za povinnost hodit konzervy nějaké. Určitý počet, jaký jsou, libovolný. To je naše stanoviště loupežnícké. Vrapni ho ještě raz. Vyvolně, leží. Tak, to je 5 bodů. Za loupežníka je víc. Dávám si ještě balon. Líbí se mi, je to velmi dobře zorganizované a všechno je super. Máme hrací dobělý od startu a mám informaci, že už se nám... Čapťuchová a Málka, má u mě poštu. Mají tady občerstvení, mají tady nějaké obsadla, nějaké radosti, dostali samozřejmě nějaké dárky za to, že byli stateční a za to, že zvládli všechny úkoly na všech stanovištích. Stanovišť bylo dohromady kolem 10-12 a zakončení odpoledne tady pro děti je na naší střelnici. Myslím si, že pro rodiče i pro děti je to hodně pěkná událost, protože jsme se tady sešli. A je nás tady opravdu hodně, je to pěkné, děti se baví, takže jsme rádi za to, že je tady hodně dětí a hodně rodičů. Chtěli bychom poděkovat všem rodičům, kteří se do tohoto projektu zapojili a byli ochotní ukrojit něco ze svého času a obětovat to těmhle těm dětem pro radost. A myslím si, že to je fajn. Chceme poděkovat také obecnímu úřadu, který nám poskytl nějaké prostory a nějaké menší dárky pro to, aby měli děti radost. Takže když to tak shrnu dohromady, myslím si, že všem se tady líbí a budeme se těšit příští rok, aby zase nám vyšlo i počasí a aby jsme měli ještě víc dětí. Takže děkujeme všem. Na čtvrtém místě zastavení, které se jmenovalo Červená karkulka. Čtvrté místo. Těsně před druhým, za druhým. A je to Lucika, Evžen a na vlásku. A jen co uviděla, že si jim dál. Protože na druhém místě se umístili tihleti frajeři. Jack Sparrow a jeho banda, druhé místo. Černá perla, pojďte sem, prosím bez lodě, tady se nevejdete.
pozorovali takhle malé děti. Ano, dnešní akce se mi velice líbila, ale nejvíce líbila tady dceři. No krásné, nádherné. Podívej se na ty masky, ty jsou super. Všichni, kdo tady dělali jakoukoliv práci a nebylo jich málo, si zaslouží váš potlesk. Bylo to 45 pohádkových postaviček, 45. 12 lidí tady v zázemí dneska odpoledne a ještě potáhneme celý večer. A přišlo, a to si zatleskejte, 220 dětí.